Dobrý večer, já vás tady po prázdninové přestávce opět vítám ve vinárně Dvě deci v pozadu host Nové republiky. A dnes bude tím hostem Ivan Votava a budeme hovořit o nezávislých médiích a o potřebě nezávislých informací. Já bych se tě, Ivane, na úvod zeptal. Ty jsi bytostný technik. Miroslav Plzák napsal knihu Klíč k určení partnera pro manželství a jsou tam tři typy mužů. Jeden z nich je technik a já tě v něm opravdu poznávám. Jak jsi se k tomu vůbec dostal, že vysíláš, to jsem vlastně neřekl, že vysíláš třikrát nebo čtyřikrát týdně ve svobodném rádiu Studio Kalich. Jak jsi se k tomu dostal? Ono je to takový trošičku složitější a vlastně dostal jsem se k tomu až na starý kolena, když se to veme kolem a kolem. Já jsem se kdysi potkal s Martinem Houskou, ty víš, o koho jde. Mnozí možná ví, o koho šlo teda, protože už je napravdě boží. A s tímhle člověkem my jsme spolu v jazzové sekci připravovali pár pořadů, který říkalo se tomu taky mimo jiný povídání na hlas, což bylo něco podobného jako tohleto. A byly tam význačné osobnosti, které tam povídali. Martin to vždycky moderoval a připravovali jsme to spolu. Martin byl z těch, který mě naučil psát. A já jsem, protože jsem na starý kolena, jak jsem říkal, nějakých 50 jsem si začal kreslit a čmárat a sochat a takovýhle věci. A pak jsem začal ještě psát a přivedlo mě k tomu to, že jsem na konci své stavařské kariéry pracoval pro jednoho developera a dělal jsem reklamačního technika, což všichni uznáte, je opravdu skvělá práce. Zvláště tam, kde je hromada přidané hodnoty, čili toho lidského činění, a tam se na konci se běhnou potom všechny chyby, kterých se ten dodavatel dopustil, od výběru lokality až po postavení toho baráku nebo toho bytu. No a já jsem potom začal sbírat takové perličky, jako třeba, že někde roste tráva nakřivo a lavička je křivá, protože se po ní kutálí kulička, někomu skáče pračka, takovýhle blbosti. A tohle to jsem začal sbírat. Mimochodem, jedni lítali přes balkon holuby a dělali tam nepořádek. Že? To jsou prostě takové věci, nad kterými vám zůstává rozum stát, a já jsem to začal sbírat a začal jsem prostě tyhle věci psát. A on mě teda radil, jak to mám napsat. No a pak, jak jsme postupně na tom pracovali, tak jsem v té jazzové sekci dělal pořady třeba o propagandě ve filmu. Takže jsem jel cyklus filmů, který jsem vybíral ze všech možných oblastí, ať to bylo od nás nebo z ciziny. No a takhle jsem pokračoval dál a potom teda, jak Martin umřel, tak jsem se potkal s Lenkou Procházkovou a ta mě v podstatě nakontaktovala na Vladimíra Kapala, jenom protože já jsem si psal takový ty nekorektní fejetony a dělal jsem si ze všeho šouvky. A ta mě na něj nakontaktovala a já jsem začal to dělat pro to rádio a pak odešla jedna kolegyně a Vladimír mě požádal o to, jestli bych teda nemohl něco dělat se napřímo. No tak jsem začal dělat tyhle ty monitory, které dělám v podstatě třikrát týdně a teď ještě jsem si k tomu přibral nějakou kulturu na pondělí na večer, protože jaksi nejen politikou živ je člověk. No já ty pořady velmi rád sleduju, protože máš zvláštní smysl pro humor, takže to stojí za to. Je to od 6 do 7, dá se to asi najít jako Studio Kalich na internetu. Jaká je struktura, já to vím samozřejmě, jaká je struktura těch pořadů a proč jsi zvolil právě takovou strukturu a koho tím se snažíš oslovit? No já jsem v podstatě nahradil tu kolegyni, která teda odešla a která něco dělala, ale já jsem si říkal, že když se dělají ty pořady, kdy má ten Vladimír to svý pondělí a pak tam má 3 nebo 4 dny hosta, tak jsem si říkal, že bych mohl udělat něco, čemu jsem začal říkat monitor. Je to v podstatě monitoring všech možných médií, zejména psaných, teda internetových, pokud možno teda nikoliv mainstreamových.
v podstatě z celého světa, takže já se prohrabávám celý den v různých článcích a je úplně jedno, jestli jsou to naše slovenský, polský, nebo ruský, nebo americký. Moon of Alabama je nesmírně zajímavý server americký. Takže to a začal jsem tomu říkat monitor, mnozí si myslí, že je to odvozený od monitorování něčeho. Já jsem to pojmu v podstatě jako, pokud znáte válku severu proti jihu, kdy se potkala bitevní loď Virginia z jihu s lodí Monitor, která měla všeho všude dvoučlenou posádku. To byl takový ten čajník na šindelu plovoucí. Tak to byla mrňavá loď, která bojovala velmi jaksi zdatně proti mnoha dělům, ačkoliv měla sama jedno nebo dvě. No a tak jsem to vzal z tohohle toho pohledu, že tenhle ten monitor, že budu prostě bojovat s tím, co mám k dispozici, je toho málo, ale třeba se něco povede. Já jsem se setkal s takovou diskuzí pod tím oznámením, že tady bož, co je to vlastně nezávislá informace. V jakým smyslu nezávislá? Protože když budeme opravdu poctiví, tak musíme přiznat, že vlastně každý informuje jenom o tom, co se mu líbí, co se mu zdá vhodné. Málo kdo na sebe prozrazuje věci, které by ho nějak poškodily. Všichni se snažíme vypadat v očích těch druhých, pokud možno dobře. Čili my část těch informací, které by dali dohromady celek, prostě ten kontext té informace vynecháváme. A to, co vynecháváme, už vlastně by mohl někdo říct, že to je nekorektní, že tím vlastně manipulujeme. A ono to jinak nejde, protože my nemůžeme vždycky přikládat té informaci ten celý kontext. No a já to vidím tak, že mainstream nám předkládá nějaké informace, některé jsou matoucí, případně i lživé, a my se snažíme je doplňovat o to, co ten mainstream vynechává, případně tedy poskytovat takové zprávy, na které by lidé jinak nenarazili. To musí být s žádostí každého, jak se říká dneska, influencera, aby tedy poskytl informace, která nasměruje ty čtenáře, diváky, posluchače určitým směrem. Jak to vidíš? Jaký to má význam a co to vlastně ta nezávislá informace je? Já nevím, jak bych to celá přesně definoval, ale ona asi moc opravdu neexistuje nezávislá informace. Každý je na něčem závislý. No, otázka je, v jaký míře a jak si to srovnává se svým svědomím. Jo, já když vidím takzvané mainstreamové novináře, tak je mi z toho na nic, protože prostě tam je to postavené akorát na tom vyzobat z toho nějakou škváru, jak se praví v jedné písničce, a sloužej komukoliv, kdo se namane. Ostatně všimněte si jedné věci, všimněte si mnohých českých novinářů, jak rotují, jak apoštolové na Orloji, protože on začne, já nevím, teď budu plácat, že jo, začne na Novinkách, pak se objeví na iDnes, pak se objeví v České televizi, pak na Primě, pak na Nově a pak najednou zpátky je na Novinkách a já nevím, kde všude. A je to furt jedno dokolečka, jako je uzavřený kruh. A to jsou ty lidi, kteří jsou závislí asi na tom, kdo zrovna vládne, kdo je u moci a kdo je dobře platí. Pak jsou takový, jako jsem já, který prostě z toho v podstatě nemají vůbec nic, ale mají pocit, že musí zachránit svět. No já ho už zachraňovat nechci samozřejmě, ale mám pocit, že dokud budu mít co říct těm lidem a pokud to budou vnímat nějakým způsobem, takže je prostě musím seznámit s tím, co jsem kde objevil ve světě. Protože ne každý má čas prolejzat ten internet od rána do večera. Ne každý může třeba tomu věnovat jenom ten čas. Já to vím od sebe, já strašně rád poslouchám mluvené slovo. To se jaksi neobjevuje v našich médiích, až na pár výjimek teda. A pokud se objeví, já jsem třeba lehce odbočím, já jsem na Zdeněk Nejedlej. Já prostě jsem přivítal, když se objevil, jak se to jmenuje,
ČRO6, nebo tak nějak, taková ta stanice, co vůbec nehraje. Jenže pak když jsem zjistil, co se tam vysílá furt do kolečka, tak je to prostě všechno špatně, ale mě to mluvené slovo zkrátka chybí a nikde moc není. No tak jsem si říkal, že se teda, že těm lidem to naservíru, protože jsou tací, kteří, jako třeba já, když něco dělají rukama, něco si kutěj, tak nebudou koukat na televizi, proč by to dělali, že jo, ale prostě třeba přitom poslouchají. Takže nemusí číst, můžou si to poslechnout. A já se snažím najít věci, které v žádném případě se neobjeví v mainstreamu. A je úplně jedno, jestli psaným internetovým, anebo v televizích. A protože prostě si říkám, že ty lidé by to možná chtěli slyšet, tak to dělám. A ty lidi to asi slyšet chtějí, protože prostě ta poslechovost nějaká je. Že? No, ta útlá knížka Problém médií, kterou každému doporučuji, krásně popisuje, jak se média vyvinula za poslední desetiletí s tím, že před válkou v demokratických zemích ještě po válce existovalo široké spektrum médií, kdy vydával kde kdo nějaké noviny. V každém městě bylo několik titulů, z nichž bylo možné si vybrat. A vyjadřovali různé názory. A postupně se prostě dospělo k tomu, že majetní lidé skupovali noviny, že se prostě zužoval jaksi počet lidí, kteří vlastně vlastní různá vydavatelství. A stalo se to, že ta média víceméně hovoří stejným jazykem, ten mainstream. Takže to si přímo říká o to, aby byl doplněn jaksi něčím nezávislým na tom mainstreamu, něčím nekomerčním. A vedle toho došlo k změně technické v tom smyslu, že dneska je vlastně daleko snazší díky existenci sociálních médií vlastně zveřejňovat vlastní názory nebo poskytovat nějaké informace. Dalo by se tedy očekávat, že si lidé budou ve větší míře vybírat ty informace nezávislé, ale v tomhle, když jsem o tom diskutoval se Štěpánem Kotrbou asi před 25 lety, tak v tomhle měl asi pravdu, že se stejně těžko podaří jaksi překonat ten dominantní vliv těch mainstreamových médií. Na druhé straně to vede k tomu, že kde kdo jaksi má nějaké vysílání, nějaké natáčí videa, často tedy velmi pochybné kvality, ale já si myslím, že když existuje takové to spektrum, že to je dobře i přesto, že řada těch informací je zavádějících nebo mají přímo charakter dezinformace, že to prostě má svoji cenu. Jak se na to díváš? No, když se podívám na média, jak jsou stavěná, tak jsou v podstatě státní média. Zcela jednoznačně, když se tváří jako veřejnoprávní. Pak jsou média, která jsou navázána na, jak jsem říkal, oligarchové. Že jo? Prostě to skoupili teda lidé, kteří to mají, kteří jsou v podstatě stejného smýšlení nebo stejného zaměření, jak to státní. A podle toho taky ta média vypadají. No a pak teda jsou tací, jako je třeba ono Svobodné rádio, pro které teda dělám pořady, a tam to není postaveno na tom, že budeme vydělávat, že nás to bude živit ve smyslu tom, že prostě se budeme jezdit na Malorku a podobně, jako to jsou ti různí všelijací. Je pravda, že mnohdy jsou věci otřesné, ty jsi narazil na slovo influencer. Já teda nevím, ale prostě použili, kdysi dávno to použil, byl jsem byl slovo v pohádce, Sůl nad zlatu, jestli se nepletu, říkal Vlasta Burián, za prvé nevím, co to je, a za druhé mě to hrozně uráží. Jo, takže tak to jsem si teda v tom případě ještě vzpomněl na jeden vtip, já si zase odbočím, jak ten Zdeněk Nejedlej. Potkali se dva, krásně si popovídali a on jí říká, co děláš?
A ona tak na něj koukne a říká, no já jsem blogerka, youtuberka a influencerka. A on se na ní tak podívá a říká, to je výborný, to si budeme dobře rozumět, já taky umím hovno. Jo? Takže v tomhle duchu prostě kde kdo tak něco dělá. Užijeme. Místo toho influencer třeba českého novotvoru vlivník nebo... Jo, vlivník, ano, to je ten správný výraz český, jo. Že ano. Jo, takže když odpustíme si ty anglicizmy. Já nevím, jak dalece vlivní jsou ti, kteří dělají pro tato alternativní média. Někteří ano, někteří ne. Prostě myslím si, že je potřeba doplnit tu sféru, která je státní anebo oligarchizovaná, jak jsem říkal, a přinést těm lidem něco, co prostě se normálně nedozvědí, co se normálně nedočtou. A já se snažím tak nějak jít tím spektrem skrz naskrz, sem tam nějakou zprávu, sem tam nějaký komentář, úvahu a pak občas do toho šoupnu ty svý nekorektní fejetony. Já si myslím, že ta snaha uplatňovat nějaký vliv, že na ní nelze vidět nic špatného a v podstatě, pokud bychom toho chtěli dosáhnout, tak je otázka, jak toho nejlépe dosáhnout, tak když se podíváme třeba na pana Větvičku, tak ten toho dosahuje tím, že má naprosto svérázný specifický humor, nebo nechci jmenovat jako další, abych jim nedělal nadměrnou reklamu, ale někdo prostě umí lidi oslovit tím, že má třeba bohatý jazyk, smysl pro humor a tak dále, nebo je hodně drsný, nebo velmi emotivní, nebo má suchý humor, prostě něco specifického. Já samozřejmě sám sebe neberu moc vážně, takže občas něco oglosuju způsobem, který je mi vlastní. Ano, narazíme-li na pana Větvičku, ten je naprosto specifický. Je spousta takových a mně se to líbí prostě, protože oni nejsou takový suchý. Je to příjemný narazit na někoho, kdo má humor a je úplně jedno, jestli je černý a nebo nějaký jiný. Problém je, když člověk narazí na humor, který je zlej, doslova a do písmene zlej, a nebo se tak chce tvářit. Ostatně já jsem, řekněte mi, co je to za novinařinu, když jsem viděl nedávno, bylo to myslím na iDnes nebo iDes, jo, tam jsem viděl v obrázek náhrobku malý holky, která zahynula při raketovém útoku na Ukrajině. A tam u toho je něco, co by se mohlo nazvat černým humorem, ale když někdo řekne, že prodám dětské botičky, značka nenošené, v této souvislosti, tak to snad nemá s humorem ani s černým nic společného. A pak, když vidím, jakým způsobem je postavený všechno ty debaty k tomu a všechny tyhle ty věci, tak se vám zdvihá žaludek a říkáte si, jsou tohle novináři a ti lidé jsou na to většinou študovaní. Jo, tak co je tam učili v té škole? Já si to neumím představit. Mimochodem, když už jsem u tohohle toho na Wisconsinské univerzitě, řekl jsem to správně, no to je jedno, na univerzitě ve Wisconsinu na novinářský vypsali nebo poskytli grant na to, že budou se vyhledávat média a zdroje, které šíří dezinformace a konspirační teorie. Ty se budou identifikovat, potom se budou vypracovávat věci nebo práce, které to budou vyvracet, aby byly vlivoví a nakonec, že to prostřednictvím reklamy budou šířit. Jestliže na tohle je vypsán grant, tak to teda mi zůstává rozum stát, jo? Protože víme, jakým způsobem tito lidé potom pracují a je úplně jedno, jestli je to válka na Ukrajině, covidní taškařice, jak já říkám, anebo podobné jiné věci, které mají třeba státní rozpočet ničemný. No tak myslím, že novináři
nikde na světě nemají vysokou společenskou prestiž. Jsou na to možná ještě hůř než politici někdy. Ale to není nic nového. Už Karel Čapek napsal takový aforismus, kde novinář říká, nežil jsem nadarmo, jenom co nenávisti se mě podařilo vyvolat. No to Karel Čapek sám byl novinář. Takže tady je vždycky ta snaha zaujmout i za tu cenu, že někdo se chová zlé, nepříjemně, vyvolává tedy zlé duchy a podobně. A já bych se tě chtěl zeptat, jakým způsobem lze oslovit lidi, kteří, je to skoro absurdní, ale kteří o to prostě nemají zájem, stejně nic nečtou, nebo mají jenom takové klipové vnímání světa, vydrží několik sekund se soustředit. Máme se o to vůbec snažit, nebo máme se jim přizpůsobovat, snažit se zaujmout v první sekundě něčím šokujícím? Já teda se přiznám, že na tohle při nejlepší vůli nejsem schopen vůbec odpovědět. Já tu prostě představu nemám, už jenom proto, že vidím kolem sebe lidi, kteří žijí jenom od titulku k titulku. A když si potom, protože jak říkám, že čtu všechno možné, co se mi dostane do rukou, včetně těch příšerností teda, jo, abych věděl, kam se mám koukat jinam, tak když vidím prostě, že oni si přečtou titulek a pak jsou schopni fundovaně diskutovat, přitom v tom článku je něco úplně jiného než v tom titulku, protože dneska jsou jaksi v těch novinách lidi, kteří jsou placeni za psaní titulku a kolikrát si člověk říká, že ani nevědí, co v tom článku bylo. Jo, tak nevím, jak tyhle ty lidi zaujmout, nehledě na to, když vidím spoustu, a zejména bohužel tedy mladými, kteří prostě mají furt v ruce ten šmatlafon a furt prostě koukají do toho a furt se nějak natáčejí a koukají prostě, jestli tahle dlažební kostka jim jde k účesu a já nevím co všechno, že jo, tak jak tyhle ty lidi, kteří se koukají na ty TikToky mimo jiný ještě a tohle, jak je dokázat zaujmout. Já když si to vezmu na tu skupinu lidí, kteří třeba sledují to rádio, pro který dělám teda, tak to je valná většina lidí starší generace s přesahem někam do té vyšší části, té střední generace, a ti mladí jsou zcela výjimeční. Ostatně to je vidět i tady. No, když se podívám tady do sálu, že jo? Přes ty světla, i když to moc nevidím. A jak si to vysvětluješ? Tohle všichni víme a bereme to jako samozřejmost. Teď je otázka. Jak si to vysvětluju? No, můžu si to vysvětlovat jediným možným způsobem. Ty děti a ty dospívající dneska jsou vychováváni už 30 let, takže to už nejsou jenom teda ty děti, že jo, k absolutnímu konzumu. Rodiče na ně nemají ve valné většině případů čas a oni žijou z toho, co si přečtou na těch, nebo vidí na tom TikToku a podobných jiných věcech. Mají velmi povrchní znalosti a když jsme si vždycky dělávali srandu, že Američan je schopen říct, že Praha je u Bělehradu, jo, tak dneska to platí bohužel i pro nás. Když vidím, v jakým... No z té vzdálenosti je to blízko poměrně. No, to je pravda, já vím, je to rozhodně blíž, než je San Francisco a New York. Jo. Ale když vidím tohle, že oni nemají o nic jiného zájem, než prostě v oblbosti, já to jinak nazvat neumím, jo, tak je to velmi smutný a já nevím, jak tyhle ty lidi oslovit. Já to skutečně nevím. Jo, je to prostě, začíná to výchovou v rodině, končí to výchovou ve škole. Ostatně moje manželka ze všech nejlepší, ta dělá ve školství, tak vidím na tom, co dělá, jak ta úroveň toho školství prudce klesá. Jo, ta jede, to už není klesání, to už je jízda po skluzavce. A je docela možný, že prostě takovýhle lidi tahle ta nová společnost potřebuje, aby byli blbí a aby prostě byli schopní se najíst, jít do fabriky, pak z té fabriky, jestli teda nějaká fabrika ještě bude. Jo? A takhle prostě putovali. Nehledě na to, že když vidím, jakým způsobem je ten národ odnárodňován v podstatě. Už nejsou Češi, už jsou to Evropané, že jo? No tak mám pocit, že tenhle národ je určený k vyhynutí, že jo? Nebo k likvidaci. Nevím, já skutečně nevím, jak ty mladí přesvědčit. Budiš ovšem řečeno, že jsou světlé výjimky,
protože i mezi těmi teda posluchači, jak jsem říkal, starší a ty vyšší střední generace se najdou i mladší, což mě nesmírně těší, zvláště když se s nima člověk má možnost potkat. Tímto zdravím sympatickou lékárnici, která je mladá a je mi sympatická, protože prostě ačkoliv nevím jak, mě někde poznala v nějaký lékárně. Já tu svou mordu nijak nevystavuju nikde na billboardech, že jo? Ale jsem to... bylo jméno na ní? No nevím, no prostě mě identifikovala, mě to těšilo, protože byla mladší, takže si říkám, no oni i ti někteří mladší to poslouchají. Ale vrátím se zpátky, no, já fakt nevím, jak oslovit tyhle ty mladí. Možná, že jako se trochu změnil účel školy, k čemu vlastně má sloužit. Já jsem se teďka díval na ty komentáře 1. září, když jsem se dověděl třeba od poslankyně Richterové od Pirátů, že její mladší syn jde do 1. třídy a že je šťastná, že už nežije v té době, kdy nebylo možno během vyučování pít a nebylo možno mimo přestávku chodit na záchod. Jo? Čili ona má syna naučeného jako průtokový ohříváč a zřejmě to je to podstatné, proč mají chodit do školy. Někdo jiný to se komentoval v tom smyslu, že je šťastný, že jeho syn už na rozdíl od něj, on chodil do školy od roku 94, už nebude muset mít červený trenýrky a bílý cvičky, což je taky důvod k radosti. Jiná paní to komentovala v tom smyslu, že docela často ve škole zažívala nudu. Jo, čili je otázka, k čemu ta škola je. Někdo tvrdí, že účelem má být socializace, že přece do školy lidé nechodí proto, aby se vzdělávali, ale na to, aby se socializovali. Třeba se budou socializovat a třeba se vzdělávat opravdu nebudou, protože když vidím, že pomalu každá škola má svou učebnici na něco a není nic jaksi dáno jakýmisi osnovami, kdy prostě do toho věku tý 9. nebo 8. třídy, já nevím, jak to oni to chtějí furt měnit, takže dejme tomu ta základní škola, že ta základní škola prostě dá těm dětem nějaké základní vzdělání, no tak to, když vidím, že si každá škola dělá svoji vlastní učebnici nebo každý si učí, co chce, tak to prostě, kam to asi může vést, že už jenom když ty dítě potom přijde z jedné strany na druhou, nebo z jedné školy do druhé, že jo? Takže prostě se tam začne ztrácet. Ztratí se v Matrixu, jak říkají dneska. Takže já prostě z toho mám velmi špatný pocit a nevím. No, tady hovořil o veřejnoprávních médiích jako o státních, já bych s tím polemizoval, oni státní nejsou. Jo? Oni samozřejmě, řekl bych, prospívají vládě, pokud to není vláda, která se jim nelíbí, pak zase naopak jsou proti té vládě, ale ta veřejnoprávní média podle mého soudu byla ukradena, protože byla obsazena lidmi, kteří se jich zmocnili s úmyslem nakládat s nimi jako s vlastním, což je teda definice krádeže. A teď je otázka, co s tím dál dělat. Takže se vyskytují takové názory, že by měla být privatizována, což se mi nelíbí. Samozřejmě je potřeba dosáhnout změny, protože ta veřejnoprávní média přece jenom mají obrovský dosah. A abychom se mohli správně rozhodovat, musíme mít přiměřené informace. A oni nám je neposkytují, oni se snaží nás manipulovat. Takže co s tím, jak bys to viděl? No, jsou lidé, kteří říkají, jak si sám řekl, že by to privatizovali, jsou lidé, kteří říkají, že by to zakódovali, tak jako jsou některé stanice, protože já nevím, ono se říká, že prostě Česká televize třeba, konkrétně v tom případě to veřejnoprávní teda, že jo, nevysílá reklamy, respektive zaplať pánbu, že nedělí filmy. Se říká, zaplať pánbů. Jenže ona funguje, když si pustím, já si ho nepouštím, ale kdybych si pustil Události, nebo jak se to jmenuje, prostě ten hlavní zpravodajský někdy od 7 hodin,
tak je to hodina reklama pětikolky. Když si pustím 24, tak je to celých 24 hodin reklamy pětikolky. Takže v tomto případě je to státní, protože mi nařizují, že musím platit. Je to v podstatě druh daně. Když ovšem narazím na to, že teda některým vládám jsou jaksi příznivěji nakloněni a některým ne, pak musím říct, že je to nějakým způsobem zmezinárodněný, protože tam je vlivová skupina, která jaksi pracuje pro... nikoliv pro tuto zemi, takhle, abych to řekl. Jo? A když se podívám, že zhruba 500 lidí existuje nějaký seznam, já ho celý neviděl, něco jsem viděl, teda se mi řeknou, dělají seznamy, že jo, podívejte se, jak to sortujou. Prostě viděl jsem seznam, kde je asi zhruba 500 jmen, od politiků až po novináře, kteří prošli Aspen institutem. Jestliže prostě novinář projde Aspen institutem, pro koho asi bude pracovat, že? Že to je potom já, a jak to navrátit, no ať jdou lidi k volbám, ať potom nenadávají, že prostě to vypadá, jak to vypadá, ať jdou k volbám, pokud vůbec ještě nějaký volby budou a pokud nebudou jaksi upravený, já nevím, tím korespondenčním hlasováním a internetovým hlasováním a já nevím, čím vším, když vylezou prostě nějaký mrtvoli z nějakého hrobu, že jo, protože pošlou 5 hlasů sami za svého kolegu, který tam leží s ním už 30 let, tak pokud to lidi dokážou změnit volbama, když půjdou masově k těm volbám, tak ona ta manipulace půjde přece jenom hůř. A když přijde polovina národa a pak ta druhá polovina prostě vykládá, jak je to všechno špatně, anebo mě to nezajímá, se to můžu vyprdnout, stejně to nezměním, no tak to nezmění, že jo, tak to nezmění, protože tak se to nezmění, protože ti lidé proti tomu nic nedělají. Takhle, pokud takto přistoupí každý vždy a v dějinách, tak se nikdy nic nemohlo udát. Ale ono se událo. Takže ono se uděje i teď. Otázka je, jak to bude a jak to bude moc bolet. No tak my máme u nás zavedené lustrace. Já si myslím, že by stálo za to zvážit, jestli by na to nešlo navázat a že by pro některé funkce bylo potřeba prokázat, že ti lidé neměli nic společného s Aspen institutem. To, no, to by bylo zajímavé, ale kdo to kde prosadí, když se podíváme od hradního generalisima až po jak jdou za sebou. Fialovej Péťa je poslední v té řadě těch 4, že jo? Pak je ten Meňous z tajvanskej a pak je pletařka s vetru, nemýlím-li se. Jo, takže kdo to prosadí? Se podívejte, jak to mají krásně obsazený. A k tomu ty veřejnoprávní média, ano, je to hotový. A já si myslím, že bychom o tom přesto měli hovořit, protože lidé, kteří mají podobný názor, tak by mohli zatím stát. A i když se to neprosadí, tak oni se dozvědí, jak jsou populární a jak veřejnost s nima sympatizuje a podobně. Takže já si ovšem myslím, že oni vědí moc dobře, jak je veřejnost má ráda, protože oni nepochybně si udělají. Já věřím tomu, že oni si udělají průzkumy, které se mezi lidi vůbec nedostanou a oni se to dozvědějí. A proto dělají takové věci, co dělá třeba ten jejich minister vnitra, že jo? A se na to podívejte, i tyto naše rádio bylo odsouzené už dneska, že jo? My jsme byli vlastně zářný příklad, my jsme byli první médium, který bylo odsouzeno v politickém procesu v této zemi. No a těch lidí, kteří byli dneska odsouzeni, nebo i jsou souzeni, je strašně moc. A to jde o to, jestli prostě ty lidi dostanou odvahu dál s tom pracovat. Jestli to není gól do jejich vlastní branky, jo? Protože já nemám pocit, že by vzbuzovaly nějaké velké obavy, strach. Jo, tak si vzpomeneme na osvobozené divadlo Kata Blázen. Teď je otázka, jestli oni připomínají spíš toho Kata nebo toho Blázna, jestli teda mají nějakou autoritu veřejnosti nebo nemají. Ostatně občas ty soudy taky skončí osvobozením, ty tresty jsou teda zpravidla podmínečné.
Jo, čili je otázka, jestli oni cítí, že si nemohou dovolit jít dál, jo, že hlouběji. A, čili já mám pocit, že oni se také bojí. Jo. Ale na druhé straně, řekl si správně, že oni si dělají nezávislý průzkumy veřejného mínění, protože jako, když si to nezaplatili, tak jako tomu nemůžou věřit. A protože oni se to chtějí dozvědět, jo, oni se to chtějí dozvědět, jak říkal Verich, že od toho byl ten šašek, který králi řekl pravdu a dostal kopanec. Za pravdu se vždycky platí kopance. Ano. A na druhé straně je potřeba si uvědomit, že oni jsou obklopeni lidmi, kteří plácají po zádech a říkají si fakt dobrý a jako hezky si jim to řekl a jen tak dál a neboj se si na ně došlápnout a buď tvrdší. A, jo, takže nevím, když Rakušan píše, že, mu, že dostává dopisy, kde mu lidé vyčítají, že by měl důsledně bojovat proti dezinformacím a že proti tomu málo dělá. A on píše, jak se snaží, a aby dosáhl ocenění. Jestli tomu sám věří nebo ne, já to nevím. Já to upřímně řečeno nevím. Já teda nevím, ale takových dopisů, jak jsem třeba já dobrý, si dokážu za odpoledne napsat kýbel. No ne, ale jako věřím tomu, že jsou takový jednotlivci. Jo? To jsou, ale nepochybně jsou, to o tom nepochybně. Ale je otázka, jestli on tomu opravdu věří. Ostatně oni zdůrazňují, jak tedy Rakušan, tak Petr Fiala, že svoboda má své hranice. A že jako svoboda slova taky nemůže být bezbřehá. Jo, což samozřejmě je pravda, protože zákony na to pamatují, že existuje třeba trestný čin pomluvy. Ale ten se uplatňuje jenom někdy. Nebo šíření. No jistě, tak musí být žalobce a musí být soudce. Nebo šíření poplašné zprávy. Čili to jsou věci, které jsou definované a s tím asi souhlasíme, jo, že jako šířit poplašnou zprávu nebo pomluvy asi by nemělo být snadné, ale oni se snaží najít něco dalšího, co je nepřijatelné, například podpora genocidy. Jo. Jo, to, jak byli odsouzeni právě Svobodné rádio, mimo jiné, za podporu genocidy, ačkoliv ji vůbec nepodporovali, tak to úplně stačilo. Soudce si pozval, nebo přečetl dopis ukrajinského velvyslance a použil podobných argumentů, kde teda vlastně o podpoře genocidy nebylo nic, a přesto byli odsouzeni, čili oni hledají jaksi další příležitost, tedy odsuzovat za věci, které se jim nelíbí. A kde teda má být ta hranice? Kde má být ta hranice? Má smysl rozšiřovat nějaký verbální trestní činy, jako je urážka majestátu a podobně? Co to je nakonec urážka majestátu, když to vezmeme kolem a kolem? Mimochodem, já se vrátím k té poplašné zprávě. Vrábela odsoudili za šíření poplašné zprávy, že když se koupí ty F-35, že jsou schopní níst rakety s jadernou hlavicí třeba, že jo? A že prostě tohle to je mašina, která je určená teda k útoku. A byl za to odsouzený, za tyhle ty řeči hypotetický. Teď v podstatě něco podobného, řekla Černochová, budou jí nahánět taky kvůli tomu? No tak ona je to pravda a současně to lidi poplaší. No. Takže otázka, jestli za pravdivou informaci, která vlastně vede k poplašení lidí, je možný jako odsoudit? Asi musí, protože se bojí o svý židle, bojí se o svou existenci a to, že je to zatím odsuzováno až na pár výjimek, teda s podmíněným odložením, tedy, jo, to je sice hezký, ale takhle to všechno začíná vždycky. Ostatně já jsem kdysi dávno měl na počítači hru, která se jmenovala Diktátor.
Já nevím, jestli to někdo z vás tady zná, ale to byla teda jenom taková velmi jednoduchá, protože to bylo v začátcích počítačů, tak to byla velmi jednoduchá hra, kde jsem dostal balík peněz, stal se ze mě diktátor a já jsem měl pod palcem školství, armádu, všechny možný prostě složky tyhlety a teď jak je budu financovat, abych se udržel co nejdýl. A můžu říct, že to přesně graduje k tomu, abych poslední peníze nacpal policajtům a vojákům, aby mě nakonec setnuli hlavu teda, jo. Protože se prostě to nedalo udržet, já nevím jak dlouho, prostě to... A takhle to vypadá i v životě. V podstatě tyhle ty totalitní režimy, a tohle se nedá nazvat jinak než totalitní režim dneska, tak se prostě budou držet zuby nechty a budou dělat všechno pro to, aby člověka mohli nějakým způsobem udusit a udělat ho takhle malinkýho. Ostatně takhle se stavěly i chrámy, že jo. Gotika veliká, aby byl člověk takhle malinký, baroko to samý. Dneska je to to samý, dneska prostě... No, nakonec schválně. Rakušan pověsil pytel na mrtvoli s Putinem na svůj barák. Co by se to stalo? To byl obraz, to nebyl skutečný pytel s Putinem. No, ano, jistě, no. Tak já věřím, že mi lidi rozumí. Mí Pražané a jiní mi rozumí, že? Tak kdybych já tohle udělal s někým jiným, kdo je s nimi zpřízněn, co se mnou udělají? Takže já jsem hluboce přesvědčený, že tady se bude jenom přitvrzovat, pokud se tenhle národ nějakým způsobem nespamatuje a něco s tím udělá a já nevím, co teda. Začátek bych viděl asi v nejbližších volbách. Já můžu být podezřelý z optimismu, což je teda zvlášť strašný hřích podle mého soudu, ale já se domnívám, že oni cítí, že ztrácí autoritu. A, to nepochybně. A to je otázka, jestli to povede k tomu, protože jaksi podle deklarací jsme stále demokratickou zemí. Jo. Tak jako minulý režim byl deklarativně demokratickou, tím byla to specifická demokracie. A vlastně ta charta 77 měla hlavní cíl dosáhnout toho, aby ten stát dodržoval svoje vlastní zákony, svoje vlastní závazky mezinárodní. Jo, čili oni vědí, že jednají v rozporu s demokratickými pravidly, dost často protizákonně. Myslím, že tady jde o to, že často tedy i to hospodaření, ta hospodářská stránka, není jaksi v souladu s veřejným zájmem. A to existuje takový trestný čin. Takže oni jsou si nepochybně vědomi toho, že když budou přitvrzovat, tak že budou současně jako akce vyvolává reakci, jak si vyvolávat protitlak. Což se může tedy, mohou tak dosáhnout toho, že prohrajou volby. A teď je otázka, kam až můžou zajít. Ostatně Petr Fiala přece prohlásil, že ta vláda hrdě, že našla odvahu zablokovat ty weby. Jo. Mezitím teda i Novou republiku. Čili je otázka, jestli znova ještě budou mít tu v vozovkách odvahu nebo tu drzost za předpokladu, že cítí, jak slábne jejich autorita. No, já si myslím... Jak ztrácej... Já rozumím. Já si myslím, že tím, jak ztrácí a vědí to, tak vědí, že ty volby prohrají a proto budou přitvrzovat, aby se u toho koryta udrželi. To si myslím já. A jestliže se mluví o to, jestliže on mluví o tom, že měli odvahu... Je za tu cenu, že vyvolá ještě větší reakci? Já jsem o tom hluboce přesvědčený. Já jsem pesimista. Hele, ty jsi optimista, já jsem poučený. Neurážej mě tady veřejně, že jsi optimista, to ne. Tak dobře, ale já jsem optimista, ale mám informace. Já jsem jenom říkal, že bych mohl vyvolávat to podezření, že jsem optimista. To mě děsí. Já si myslím, že oni cítí, že ztrácejí autoritu a že tedy ostatně víme, že někteří novináři, někteří politici už se vyjadřují tak, že to není úplně jaksi v souladu. A jsou to politici a novináři, kteří tu vládu podporovali předtím. Už se k ní staví kriticky. A nejenom, že by říkali, že by měla přitvrdit, ale že ji začínají kritizovat některé kroky.
A je otázka, jestli, a ti politici, jestli jsou na něco citliví, tak je to ta atmosféra, která k ním doléhá ze společnosti. Jo. Ale problém je v tom, že... Štrougal, to mi říkal profesor Mlynář, že Štrougal měl takový úsloví, že když připravovali nějakou akci, tak Štrougal říkal, hlavně, aby se nenasrali dělníci. Jo. Jistě. Čili oni na to myslejí, tyhle ty na to taky myslejí, kromě těch úplně nejhloupějších, který tam zase není málo. No tak to je přehlídka, že jo, tak na těch, co si já posledně jmenoval. Všichni ale, nejsou blbí, jo. Právě proto, že jsou tací, jací jsou, tak a pokud si teda někdo z nich uvědomuje, že se v podstatě dopouštějí i trestných činů, který by mohly pak být jaksi proti ním použity, kdyby se to obrátilo v nějak radikálněji, co, tak si myslím, že se budou snažit to udržet co nejdýl. Já prostě jsem v tomhle tom skutečně pesimista a skončit to může podle mého soudu jedině velkou ránou, jo. Ale kež bych se pletl. No vzhledem jaksi k té dynamice vývoje jejich preferencí, a to už samozřejmě jsme mimo téma, ale mohou to dotáhnout až k volbám, jako k tomu řádnému termínu voleb? Já jsem přesvědčený, že ti to dotáhnou až do řádného toho. Je jich 108 a i když mezi nima dochází k jistým třenicím, tak když dojde k hlasování, tak jsou jako jeden muž. No to jsou teďka. No a to budou, protože ty spousta z nich ví, že už by se tam nedostala znovu, nebo že se tam nedostane, tak zaplať pámu za každý měsíc, kdy mám ten plat. Někteří, aby si zachovali nějakou politickou budoucnost, tak se budou snažit od toho zdrhnout, aby se mohli vrátit. Čtvrtého před koncem. Dřív ne. No, já myslím, že dřív už dneska se objevuje kritika. Kéž bys měl pravdu. No to, já se toho spíš obávám, protože jejich kamarád 107 může jmenovat nějakou úřednickou vládu, která bude předstírat, že napravuje všechny chyby. To je pravda. S tím, aby se po té úřednické vládě zase mohli vrátit. To je pravda, jo? Protože v této zemi je asi velmi krátká historická paměť. To je pravda. A ostatně asi taky pamatuju, co bylo před 50 lety a nepamatuju si, kde se nechal Brejle, ale tohle to je opravdu tragický, protože když mi tady soustavně někdo mele 30 let o antikomunismu, a pak na hradě sedí to, co tam sedí. Tam mi zůstává rozum stát, že jo? No tak lidé, kteří mají máslo na hlavě, tak jsou často ke všemu ochotní. Takže jsou výhodní, jako. Já vím, ale já to nechápu u těch, kteří to tam naházeli. Ale vím, protože vím a znám to velmi zblízka, když on je takovej hezký. No tak co potom můžete o takových lidí chtít, že jo? To je nezajímá, že když si vezmu, že tahleta vláda nemá jiný program než Babiš, Ukrajina, jo? Tak jak to asi může v této zemi vypadat a ty lidi prostě na to klidně přistoupí, na tyhle ty hry. No já mám pocit, že o to odstupují. No jo, ale pár takových, jako jsme my o tom melou, že jo. A co je to platí? Řekněte mi, dosah tady je, já nevím, 30, kolik je tady lidí? 30 zhruba plus minus autobus, že jo. Co jich sem nevejde, jo. No já vím, no. ale ti to třeba řeknou dál, ale valná většina lidí si pustí tu ČT, pustí si to hlavní zpravodajskou relaci a pak si použijou jako kulisu tu 24, která dělá propagaci takovou, jako dělá. A kdo se o to... Mě politika nezajímá, se to můžu vykašlat, ať se na to vyprdnu a stejně nic nezměním. No tak tenhle přístup je ale jaksi většinou. No, většina lidí s tímhletím přístupem je nespokojená a přirozeně hledá nějakého viníka. A hledá někoho, kdo by nabídl řešení. Jo. A ten někdo může být nějaký Hitler třeba, jo, nebo nějaký jiný dobrák, ale prostě ho hledají. Takže oni se o to začnou zajímat. Jo. Ostatně my dost pamatujeme a víme, jak
koncem 60. let, myslím před rokem 68, najednou se lidi začali zajímat o to, co se děje, kdo je kdo a podobně. Protože viděli jisté světílko na konci tunelu. Kdo z vás vidí dneska světílko na konci tunelu? Já mám zaplať vám bylo aspoň někdo. Ne, tak my se obáváme, že je to ten vlak, který jede naproti, že jo? Jo, to taky, ano. No, jsme dostatečně chráněni pro to, abychom byli blokováni? Vzhledem k tomu, že když vezmu teda stáhnu to na to rádio, ale můžu to stáhnout i na ten internet, a ten je trošičku složitější nebo trošičku jiný než to rádio, protože to rádio jsou schopný zablokovat způsobem tak, že vypadne jedna stanice, druhá stanice, třetí stanice, protože to jde přes takový množství reklamzačních stanic, zjednodušeně řečeno, že prostě se stačí domluvit tamhle s tím šmejdem, on tam vypne prout a je to hotový. Ale já vám můžu říct jednu věc. Já, protože jsem pesimista, tak já se pokouším už strašně dlouho si dát dohromady doma muzeum krámů. A mezi těmi krámy mám asi 5 psacích strojů. Takže já mám takový dojem, že nastane třeba doba, kdy prostě ty psací stroje pěkně oprášíme a budeme psát znovu. A teďko scháním cyklostyl. Kdybyste někdo měl cyklostyl a chtěl mi ho věnovat, abych to měl dosady, tak to by se mi taky líbilo. Já si totiž myslím, že díky těm elektronickým médiím jsme všichni velmi zranitelní. Ostatně to bylo včera vidět, když vypadla moneta a ještě jedna banka, nevím, Rajfka. Jo? A 3/4 dne se lidi nedostali ke svým penězům. Mimochodem to můžeme... Fia banka taky vypadla. Fia banka taky? No. No, tak prosím, no. Já jsem byl v zahraničí. A to jsme u digitálních peněz, že jo, hned v zápětí. Dobře, a kdybych ti, jak jsi měl oponovat jako advokátu z diabolí, tak bych ale musel konstatovat, že lidé postřehnou, že to médium vypadlo a to je jako dost naštvé, jo. Takže mě občas lidé píší, že to je strašný, že zablokovali Novou republiku, ale je to třeba nějaká chyba na jejich přijímači, abych tak řekl. Jo, ale už si to všimnou a připisují to nějakému zásahu. Čili já si myslím, že oni cítí, že by jim to hned tak neprošlo a že ta odvaha zablokovat ty weby, o kterém mluvil Petr Fiala, bude spíš klesat, než stoupat. Jo. Ale na druhé straně, a to musím tady říct, protože jinak by se to lidé nedozvěděli, když to tak pozoruju v Evropském parlamentu, s jakým nadšením nejméně 2/3, ale spíš 3/4 poslanců Evropského parlamentu vítá snahu boje proti dezinformacím a vlastně zavádění cenzury, a to je od lidovců, kde to je asi polovička, přes socialisty, zelené, liberály, tak to jsou dobrý 2/3 poslanců, který tohleto podporují. No. Ale že mě to u lidovců nepřekvapuje, církev taky cenzurovala všechno, že jo? No. Tak u těchto těch mě to nepřekvapuje. A kdo ještě, koho jsi to tam jmenoval? Zelený, to je odrůda Bůh ví čeho, liberálové dneska taky. To jsou naši piráti, patří mezi zelené. No jasně, to jsou, ano, piráti jsou zelení v podstatě, že jo, v Evropě. Jo? Takže to jsou všechno prostě takové podivné skupiny, které... Jsou podivné skupiny, které mají většinu, to je na tom to hrozný. Že dneska, v tom parlamentu mají většinu, ano. Dneska je perverze normou a většinový názor je teda bizarní nebo perverzní. No, takže tak to prostě je. Tak jako prosazují dokonce i politici z menších evropských států nebo unijních, aby byl přesný, aby se zavedlo většinové hlasování, aby se zrušilo právo veta, aby v Evropské radě
nebylo možné, že si prostě nějaký předseda vlády postaví hlavu a něco zablokuje. Takže oni chtějí, aby to nebylo možné, to znamená, že oni jaksi prosazují, aby se nebralo v úvahu, aby se nebrali v úvahu zájmy jednotlivých členských států. Jak se k tomu staví mý kolegové z této země v Evropském parlamentu? K tomuto konkrétně? No, zrovna včera jsem četl, že Pirát Kolaja se setkal s ministrem Dvořákem a pobesedovali si o výhodách většinového hlasování v Evropském parlamentu. Takže tam to asi nepřekvapuje. Tak socialistku máme jenom jednu, která teda odešla od hnutí ANO, a když se podíváte na její Facebook, tak se zabývá hlavně LGBT. Potom, pokud se jedná o lidovce, tam je to trošku složitější, protože oni vědí, že se zase cestou z toho Štrasburku nebo Bruselu zase vrátí do České republiky a nemůžou si dovolit být úplně nesympatický. Jo. Ale v podstatě mají tendenci podporovat ten globální projekt Evropské unie, to znamená zabránit tomu, aby si jednotlivé státy mohly volit vlastní cestu. Máme mít společnou. Takže ti, kteří jsou v lidové frakci, to jsou lidovci, STAN a TOP 09, tak ti více méně TOP 09 jednoznačně podporují, aby nebylo možné, aby jednotlivé státy zablokovaly nějaké akce. Zejména v oblasti daní, zahraniční politiky a sankcí. No a potom máme hnutí ANO, tam se to trošku dělí, takže jak jsem si všiml, tak paní Charanzová, ta je proto, ostatní se zdrželi, jestli si to dobře pamatuju, hlasování, s tím nechtějí moc nic mít. ODS je proti, oni jsou v konzervativní frakci, ale je otázka, jestli nejsou proti jenom proto, že vědí, že jaksi v České republice by narazili. No, my jsme samozřejmě proti, zcela jednoznačně, no a Kateřina Konečná radši vůbec nehlasuje. No. Takže z našich poslanců většina buď to byla proti, nebo se zdržela hlasování. Jo, teda až na TOP 09, Piráty, socialistku a Charanzovou byli, myslím, všichni proti, nebo se zdrželi. Jo. Ale jako celkově je proto většina v Evropském parlamentu. Ale je potřeba si uvědomit, že jsou tam poslanci za velké státy, které mají pocit, že ty malé státy jaksi brzdí jejich zájmy, nebo by mohly brzdit. Brzdí jejich rozlet. Jo, jejich rozlet, jako je Maďarsko, Polsko například. Tu a tam je někdo jiný. Mě docela pobaví myšlenka, že ty lidovci se musí chovat trošku opatrně, protože se vrátí domů, aby nebyli tak nesympatický. Můžeš mi říct, co je sympatický o našeho lidovi nebo Zdechovským? No, paní kolegyně Šojdrová, pokud s ní jednáš osobně, tak je taková jako vstřícná. Jo? A tak jsem ji znal i jako poslanec poslanecké sněmovny. Jak hlasuje teda jinak trochu, ale když s ní mluvíš, tak já mám pocit, že to prostě v tom katolictví trochu je, že oni se snaží, aby ti bližní jaksi k ním měli dobrý vztah, ale současně, aby si prosadili svoje zájmy. To mě silně připomíná kdysi dávno. Zdechovský je úplně jiný případ, jo, ale... No, Zdechovský, to je jasný. Ale to mě to připomíná tohleto, kdysi dávno jsem seděl v zastupitelstvu jedné nejmenované Prahy a tam, když se člověk bavil v kuloárech o nějakých nálezích a tohle, tak i z té druhé strany slyšel vstřícné hlasy.
A když pak přišlo k hlasování, tak ten jejich předsedající, protože já byl v opozici samozřejmě, tak ten jejich předsedající udělal takhle a všichni hlasovali proti tomu, co před chvílí chválili. No, takže to je přesně tohleto. No tak oni říkají, já si to nemůžu dovolit, protože bych přišel o sesly. Tím jsme trošku jaksi odbočili od problematiky médií, ale já myslím, že jsme tady vyprovokovali celou řadu otázek a na ty otázky dojde po čtvrthodinové přestávce, kterou je možno využít k doplnění tekutin, protože to není jak v první třídě, jak říkala Richterová. Tady je možno pít i během, ale nelze vyrušovat odcházením na toaletu. Takže teď je přestávka 4 hodiny. Sejdeme se čtvrtě na 9.
Nyní tedy skončila přestávka a je to vaše. Kdo se první zeptá, kdo má nějakou otázku na našeho hosta nebo chce uplatnit nějaký názor, prosím, paní doktorko. S nějakýma vládníma notičkama. Prostě je to názor takový, který úplně nevyjadřuje tu vládní politiku, vládní názor. A vy jste tady mluvili o blogerovi Laďovi Větvičkovi a nevím, jestli jste to zaregistrovali, to je, myslím, ze včerejška nebo z konce týdne. On byl na iDNESu bloger roku, byl tam asi 9krát vyhlášení bloger roku, někdo to nazval, to byl Karel Gott našich blogerů. A on teďko dostal takovou smutnou zprávu, takovou, že jeho názory byly po 29krát shledány jako ne úplně v souladu s pravidly toho blogerství na iDNESu. A jeho účet byl zrušen a veškeré jeho příspěvky byly vaporizovány, zmizely. Dostal přípis, že to prostě zmizelo. Jo, ale on byl na mainstreamových médiích. Ale říkal tady pan doktor, že vám zmizela, že je Nová republika. Jo, takže a pak se to nějak obnovilo. Takže teď podle mě ta situace je taková, že oni budou opravdu vaporizovat a budou ničit lidi, kteří podle nich, a oni to tak vysvětlí, že podávají dezinformace. Protože to není v souladu s jejich jako mainstreamem. Tak co si o tom myslíte, jak to dál může dojít, nebo vy říkáte, že píšete, že máte, nebo že máte nějaké pořady. Jestli si myslíte, že já si myslím, že zase přitvrzujou, jo, že něco se chystá, že přitvrzujou, tak jak se na to díváte, jaká to je svoboda teda médií, když chvilku to utichlo, zrušily se takzvané protistátní, protivládní, dezinformační blogy a teď jedou a ruší to už i na mainstream nových médiích, kde to řadu let povolovali. Tak. Já myslím, že je potřeba říct na úvod, že dezinformace nepochybně existují. Jo, je to prostě úmyslně nepravdivá informace, která má lidi jaksi přivést na cestí, pokud se na jejich uvažování. Hodně nekorektní je, že hovoří o dezinformačních webech, takže když vás jako takové označí, tak se jaksi předpokládá, že a priori cokoliv řeknete, je vlastně dezinformace. Podle nich, nebo tak, jak oni to pojímají, tak dezinformace je v podstatě i mlčení. Protože a druh cenzury. Prostě problém není, když se o něm nemluví. A tohle oni používají velice. Proto je ticho, proto prostě jedno zablokujou, druhého zablokujou, třetího zablokujou. Ostatně, když vypnuli ty weby, tak když se na to podívám blíž, tak to vlastně neudělala vláda. Teď on od toho dal dokonce i ruce pryč Fiala. Oni si to udělali nějací soukromníci a ty jsou z toho celý špatný. Takže Péťa má ruce čistý, to udělali nějaký lotři, kteří provozovali tyhle ty domény, že jo. Ano, tak to vypadá. Péťa je o to ale zdvořile požádal, to je potřeba říci. Jo, jasně, tak on je velmi zdvořilý, to my víme, no. To my víme. No, takže já si myslím, a to je to, co jsem říkal už předtím, že oni budou přitvrzovat akorát. Otázka je, kolik si tenhle národ toho nechá líbit. A není to projev slabosti, když přitvrzují? Je to projev slabosti, zcela jistě. A to je zase v souladu s tou hrou, kterou zkuste si někdo někde najít, možná, že si oni aspoň přečtete ten Diktátor. To byla nesmírně poučná hra v tomhletom. Budou přitvrzovat, jsou slabí a čím to bude horší pro ně, tím budou chcípající kobyla kolem sebe kope, že jo. Já se omlouvám, já tady řeknu takovou příhodu.
téměř z dětství, když jsem pracoval na psychiatrické klinice, tak náš přednosta byl nositel řádu práce, on byl v koncentračním táboře. A jednou jsem byl v sekretariátu kliniky a přišli tam takový pánové typického zevnějšku a požádali paní sekretářku, aby zavolala pana přednostu. Ona ho zavolala, pan přednosta vyšel a říkal, co pak byste si přáli, pánové? A oni řekli, mohli bychom dovnitř. A on říkal, ne, to můžeme vyřešit tady, jaksi v tom předpokoji. A chvíli se ošívali a pak řekli, víte nám, to bylo tak asi v roku 88, jo. Víte nám, tady pořád přibývá těch takzvaných neformálních skupin. A my jako si s tím nevíme rady a potřebovali bychom poradit, jako psychiatra, poradit, co tedy bychom měli dělat. A on řekl, no já vám poradím, nedělejte vůbec nic, protože když proti nim budete vystupovat, tak jich bude čím dál víc. Jo. A já si myslím, že to má svoje racionální jádro, že to byla dobrá rada. A oni nakonec jako přece vyměkli. Jo. To jo, no. Ale to je přesně podle hesla. Jestli si nechají poradit tyhlety. To myslím, že tyhleti ne. Já si myslím, že tyhleti ne, že tamti, ač byli teda pro mě nepřijatelní, tak podle mě ta garnitura byla o něco ta, která to nějak držela pohromadě, no, byla o něco teďka inteligentnější než ta dnešní. Oni je teďka ochytřují, jak jsem se dojel. No, to já jsem taky někdy dočil, že mě ochytřují, nebo mohou ochytřovat. Ale tahle ta rada byla v podstatě podle starého známého hesla, ještě není 10, takže jemnějc. Čím více exkrementem míchá, tím víc smrdí, že jo? Takže čím víc o tom s tím budete prostě o tom mluvit, tím víc o tom ty lidi budou. Dneska v podstatě to vezměme tak, že, a to, co jsem říkal, prostě budeme to řešit přemlčením. Jo? Něco přemlčej, něco ne, a ty ostatní zavřou. No. Já jsem zvědav, jestli si to dovolej. Já si pořád myslím, že se bojej a že budou volit nějakou jinou strategii, no ale uvidíme. Nejste asi spokojená s odpovědí, ale to je normální. Mě v Evropském parlamentu ve výboru, když jsme vyzváni, protože já tam zastupuju naší frakci v zemědělském výboru, mohu položit otázky hostům. Jenom jednou se mi stalo, že mi někdo odpověděl na ty otázky, ale kladu je stále. Už to samo o sobě je dost drze. Má někdo tady otázku? Prosím. Já bych měl takový dotaz. Když vidíme, jaké jsou sdělovací prostředky jako kolem nás, můžeme považovat volby ještě za demokratické a můžeme považovat vládu, která přijde k moci, takto zvolená za podpory takových sdělovacích prostředků, za legitimní? Děkuji. Jestli mohu zase na úvod říci, jsou lidé, kteří říkají, že demokracie buď to je, nebo není. Já s tím hluboce nesouhlasím, já si myslím, že demokracie buď to více, nebo méně. Jako nikde není absolutní a někde je skoro diktatura a někde téměř demokracie. A I v těch demokraciích prostě někdo má větší vliv a dokáže ho uplatnit a prosadit kandidáty, kteří by nebyli zvoleni, pokud by byli více známí a existovaly by o nich objektivnější informace. Jak to vidíš? Já, když se na to podívám, když to postavím na hranu teda, jo, prostě demokracie ano nebo demokracie ne, tak pak musím říct, že ty volby demokratický nejsou, protože všichni ostatní, kteří nejsou souhlasní s tím stávajícím, co je do nás jaksi cpáno těmi médii, tak nemají prostor. Takže když to postavím na hranu, ano, ale víc souhlasím s tím, že to teda na takové hraně není, že ty demokracie víc nebo míň, ale vezmu-li to a priori takto, tak pak řeknu, že ta demokracie není. A ty demokratické volby nejsou. A teď to bude ještě horší, podle mě. Jestli se jim podaří prosadit to, co se chystají prosadit, já jsem na to zvědavej. Jak se podíváš třeba na korespondenční volby a na takovýhle věci? No tak my jsme jaksi iniciátoři petice, aby korespondenční volby
nebyly umožněny. Takže co k tomu dál dodat? Já teda nejsem právník, nevím, ale na to stačí tahle ta jejich 107, nebo na to musí být ústavní většina? Stačí Rychetský. Stačí Rychetský, tam bylo řečeno. Ale já si myslím, že to je na posouzení ústavního soudu. Asi. Ovšem, jestli to bude na posouzení ústavního soudu jako s těma důchodama, když říkají, že to bylo řešit až někdy příští rok, tak na jak, že jo? Takže to budou, jo, oni to možná vyřešejí až po volbách, že jo? Třeba to začnou řešit po volbách, to jo. No, když se jim to nepovede. Teďka otázka. Někdo tvrdí, že nežijeme v demokratické zemi, protože chtěl hovořit v Českém rozhlasu a nebylo mu to umožněno. Vážně. Jak se na to dívat? Já si myslím, že každé médium si může jaksi své hosty volit, přijmout nebo odmítnout, ale veřejnoprávní moc ne. Takže musí přijmout každého? Nemusí. Nemusí. Já si myslím, že nemusí, ale to veřejnoprávní by mělo velmi citlivě vážit, koho tam vzít a koho tam nevzít. V Českém rozhlasu bylo založeno analytické oddělení. O jehož analýzy měli zájem členové vedení Českého rozhlasu, ale rozhodně neměli zájem, aby bylo obecně známo, co v těch analýzách je, protože nevypovídali příliš příznivě o tom, jak objektivní nebo neobjektivní je Český rozhlas. A já jsem přesvědčen o tom, že takové analýzy nejen, že mají existovat, to analytické oddělení bylo zrušeno tedy nedávno, ale že dokonce mají být zveřejňovány. Jo, abychom se dozvěděli, že 4% strana TOP 09 má 60% jaksi podporu v Českém rozhlasu. To bychom měli vědět, takové věci. A ten rozhlas, to vedení by se mělo bát, že to vyvolá jaksi nevoli a povede to tedy k odvolání těch, kteří jsou odpovědní za tento stav. A já si myslím, že to je možné toho dosáhnout. No, otázka ovšem jak v této situaci dnešní? No, v této situaci ne, ale obecně vzato asi by mělo být možné toho dosáhnout. Obecně vzato by to mělo být dosaženo v momentu, kdy ty volby skončí trošku rozumějíc, než skončily. Já si nemůžu pomoct, ale jestliže prostě mají dneska takovou válcovací většinu, tak mají i moc dosadit do téhle rady, do tamhletý rady, do tajitý rady, jo, a všechno v podstatě ovládnou, včetně ústavního soudu, že jo? To je pravda, ale KSČ taky měla veškerou moc, všechny orgány, všechny silové složky. To je sice pravda, ale v době, kdy se to zhroutilo, tak ta KSČ měla pocit, že ztratila a fakticky ztratila někoho, koho považovala za svého ochránce, zatímco ty mají dneska ochránce takový, že tady bude mít ty svoje základny. Že? Tak, má někdo? Já mám ještě dotaz. Opět chtěl jsem se zeptat na jednu věc. Jak vnímáte mediální tlak na veřejnost u našich sousedů na Slovensku před volbama? A jak byste zhruba třeba mohl předpokládat, že budeme o této situaci třeba informováni my jako Češi, jak tam ty volby se tam poměrně blíží? A zdá se mi, že ta informovanost u nás je taková mlhavá, spíš jakoby zdeformovaná. Ta informovanost u nás bude mizivá a pokud je něco, nějaké informace u nás prosáknou, tak bude špatný Fico, protože ten má našlápnuto k tomu, aby zvítězil a u nás je dehonestován soustavně. Takže ten tlak je tam obrovský, já jsem na to zvědavý, ale to nejsou volby jenom na Slovensku, to budou volby v Polsku třeba teďko, že jo? To bude taky velice zajímavý. Polsko má 7 nebo 8krát více obyvatel, větší váhu.
No, tak to má asi 40 milionů, jestli se nepletu. Ano, skoro, no. To má dneska víc než Ukrajina. No. A zase ty Ukrajinci jsou hodně v Polsku. To je sice pravda, ale dneska jsem si dokonce na mainstreamu přečet, že Poláci budou posílat války schopný muže zpátky na Ukrajinu. Takže to bude velice zajímavé. Takže zase se to Polsko zmenší a Ukrajina zvětší. Že? No tak je to, Slovensko je cizí země, takže jsme přiměřeně neinformováni. Dobrý večer. Mě dost zarazila ta informace, že jste nalezli 500 men z České republiky u seznamu Aspen Institutu. Když si promítnu, jak malé množství víceméně vlivných osobností bylo v Chartě a jak dokázali teda roztočit prostě teda populaci v tomto státě, tak mám určité obavy, že to světýlko na konci tunelu, o němž jsem prohlásil prostě teda, že ho vidím, takže bude spojeno s tím prostě teda, že se vyjede z tunelu a propadne se do propasti. Čili jestli teda, jak odhadujete, že takto velký vliv na naší mocenskou elitu přes Aspen Institut je změnitelný těmi postupy, které se v rámci tohoto státu u dalších částí politického spektra mimo pětikolku vyskytují. Jo, čili jestli je možno očekávat nějakou změnu při tak velkém množství lidí na seznamu Aspen Institutu, že dojde k nějakých dalších volbách k nějaké podstatnější změně. Tak kolik lidí mělo v UML? Já nevím. No, já bych řekl, že dost. Vždyť to chrlilo rok co rok, že jo, své absolventy. Bylo to podmínkou pro zadu. Nebyla to nakonec, řekněme, vstupenka do vyšších pozic, protože už to měl kde kdo. Já mám... Já bych to nepřeceňoval. Já bych to taky nepřeceňoval, protože spousta těch lidí se bude chovat jako ti absolventi toho VUMLu, případně takový ti řadovější, kteří, ano, já jim to podepíšu, ten vstup do té jejich partie, protože chci dělat nějakou práci, a pak se nějakým způsobem neangažovali. Pravděpodobně tihle ti to považovali nebo použili taky jako výtah k nějakému postavení. A v momentu, kdy se to otočí, tak to zahodějí stejně, jako to zahodil tam ten, tu knížku rudou, že jo, a Bůh ví, komu budou sloužit potom. No tak je tam řada známých jmén, já už jsem se tam poslední době na ten seznam nedostal, oni ho asi stáhli z internetu. A bylo tam řada zajímavých jmén, ale také mnoho jmén, která mě vůbec nic neříkají, to bylo asi nějaký šéfové neziskovek a něco podobného, který možná jsou velmi vlivný, ale nepůsobí moc veřejně, no. S tím asi můžu jedině souhlasit. Tam jsem viděl zdviženou ruku, prosím. Tady bylo zmíněno, zda si vůbec naše takzvané elity uvědomují, že ne všichni v tomto státě je kladně přijímají. Mě nedávno inspiroval Vidlákův nějaký komentář k tomu podívat se na stránky paní Pekarové, pana Fialy a pana Rakušana, a opravdu musím říct, že všem doporučuji, je to výborné čtení, až na ta úžasná kvanta, bohužel, vulgarit. Ale zajímalo by mě, jak opravdu z toho, to až bych řekla, psychiatrického hlediska, vnímáte to, že těch lidí se to nedotkne, že oni vystupují úplně opačně,
jakoby ty reakce nikdy nebyly, tak i z politického je možné, že ti jejich poradci jim nikdy neukážou, jak skutečně ti lidé reagují na ně. Nebo prostě tolik pohrdají národem, námi, obyčejnými lidmi, že jim nestojíme za to, aby se k tomu někdy vyjádřili. Děkuji. Já myslím, že všichni jsme se občas podívali na komentáře k nějakým zvláště podařeným statusům, jak se říká, Fialy nebo Pekarové, a převažují tam nadávky a už se tam skoro nevyskytuje nějaká podpora, jenom výjimečně. Ovšem nesmí to být Seznam nebo Novinky, no, už protože tam, je tlupa, která teda bojuje fest. I tam už se to proměňuje. Zatím to musíš ale někam až dozadu, ono to má třeba 50 stránek nebo 150 těch, takže když chceš něco najít trošku jaksi, který příliš nekonvenuje s tím oficiálním tam, tak musíš hledat až někde na konci, protože ty boti, nebo jak se tomu říká, ty jejich roboti všelijací, no, to šoupou všechno dopředu a podle toho to vypadá ta debata. Twitter. No, asi vás není slyšet, ale bylo řečeno, že tedy se máme dívat nikoli na jenom takzvané relevantní, ale na všechny ty komentáře. Já musím říct, že na Twitteru teď nedávno jsem doporučoval přečíst si komentáře k Rakušanovi, tam mu nadávají, ale úplně všichni. Jo, čili, a to je Twitter, který ještě nedávno se choval úplně jinak. Jo, naproti tomu mě tam nadávají stále méně, a když, tak velmi vulgárně, takže to jsou primitivové, ne že by neměli volební hlas, ale jako z toho si teda opravdu nic nedělám. Ale ten Twitter, tam je to celkem jasný, ten změnil majitele, jestli se nepletu. Takže tam došlo k určitýmu posunu. To nevím, jestli to hraje podstatnou roli, jo. Já si myslím, že jo, protože ta cenzura není až tak tvrdá, aspoň já si to myslím. Ale já opět se zeptám, já se zeptám na psychiku těch lidí, kteří to o sobě musí číst. Co to s nimi dělá? Co to je za lidi? Teflonový. Já proto jiný výraz nemám, prostě jsou naprosto splachovací, jim je to jedno, pokud se to k ním dostane, jakože se to k ním asi teda dostane, ale oni pravděpodobně, to je můj názor, čistě můj názor, každý den dobrý usouhy, který slouží cizím zájmům. Tak nazvěme to, že jsou odolní, řekněme. Tak. To zní lépe. Prosím. Já bych rád upozornil na to, jaká je zadluženost v této společnosti. Normální lidi, kteří dnes a denně v televizi všude se nabízejí obrovské půjčky a já nevím co všechno. A normální lidi, kteří nemají už na to, co je koupit a dát uživit rodinu, tak se zadlužujou a díky těmto zadlužením potom volí a nezúčastňují se žádných nějakých takových těch. Protože zadluženost a propast do té bídy, kam je dostala tato vláda, tato společnost, je tak hluboká, že se bojí. Bojí se vyjádřit svůj názor, bojí se, protože přijdou o práci, bojí se, že se propadnou do chudoby. Já si dovolím na to navázat. Nevím, zda někdo z vás vlastní Ďáblův slovník, ale v Ďáblově slovníku pod heslem dluh je psáno. Dluh je sofistikovaná náhrada otrokářova biče a řetězů. No, já si nejsem jist, že tady je taková přímá úměra, že čím je kdo zadluženější,
tím je jaksi méně ochoten protestovat, to nevím, jestli platí. To asi bude platit u těch, kteří na ten dluh získali nějaké prostředí, který je pro ně příjemný, kdy dobře bydlí, jezdí na dovolenou, všecko to mají v dluhu a najednou by o to přišli, tak radši budou držet hubu. Takže asi vidíte nejenom teda přímo dluhy, ale že má někdo třeba hypotéku. No tak to je dluh, jo. To je svého druhu dluh tedy. Tak jestli mám baják na hypotéku nebo na dluh, teď je to jedno a to samý, jo. Jestli mi to půjčí kamarád nebo oni, no to, a bude chtít stejný úroky, tak je to to též, jo. Vemte si, kolik takových lidí v této společnosti je. Dobře, my tady mluvíme teda, nebo se snažíme mluvit o médiích, nevím, jestli ta otázka sem patří. Já si myslím, že jo, protože tady ty dluhy jsou propagované na každé straně, protože když si pustí člověk televizi kteroukoliv, kterýkoliv médium na internetu, tak berte si půjčku, berte si půjčku, berte si půjčku, není tam nic jiného, než my vám půjčíme, pořiďte si zadarmo, máte papouška a já nevím, co všecko, že? Tam se někdo hlásil, prosím? Tady jsem se světlo. Hlásila. Já pořád jako hledám jako výkojiska, jo? Jako, který prostě jsou velmi složitý. Vracím se k těm médiím, jinak bych měla spoustu dalších dotazů. Ale ty média jsou placeny z našich veřejných peněz. Jak by se dal udělat nějaký zákon nebo nějaký prostě, já nevím, pravidlo, který si jako lidi odsouhlasejí? Já bych platila ty média, který mě něco přinášejí. Já jsem jedna, že jo, ale kdyby nás bylo milion, tak si myslím, že už by to mělo svoji sílu určitou. A platila bych ne Českou televizi, platila bych někoho, kdo opravdu se budu domnívat, že se tam něco dozvím a že to je pro mě přínosný a třeba přínosný i pro stát, pro republiku, pro lidi. Tak platit můžete i někoho jiného, nicméně trvá se na tom, že máme platit veřejnoprávní média. Asi před půl rokem mně přišlo, že neplatím Českou televizi, já to myslím, že ji neplatím. Já ji ani nesleduji tedy, takže... Já ji sice platím, ale už asi dlouho platit nebudu. Moje manželka ze všech nejlepší, jak já vždycky říkám, mě říká, jdi to konečně odhlásit, já televizi doma nemám, takže ono taky není co tam vidět na ní, že jo, ale já jsem, myslím, o tom už pár slov řekl, jestli... Já si nemyslím, že by měla být zrušená veřejnoprávní televize, to si teda vůbec nemyslím, ale měla by fungovat tak, jak fungovat skutečně má, to asi všichni víme, jak by měla fungovat, že jo, prostě ty misky vah by měly být vyvážený. A za situace, která dneska je, bych asi uvítal to, kdyby prostě byla zakódovaná jako Netflix a kdo to chce koukat, tak ať si to koupí a platí těch 150 Kč nebo kolik to stojí dneska a sleduje to. Tak otázka zněla, jak přijmout zákon. No tak to celkem není problém, někdo ten zákon musí napsat, ten návrh zákona, a potom je předložen a schválen, ale může se stát, že pokud mají nějaké strany většinu, tak v organizačním výboru nikdy nedovolí, aby takový návrh byl projednáván. Prostě není zařazen na jednání a tím je věc vyřešená. Takových zákonů je v každém volebním období několik, které marně čekají na zařazení k projednávání, ačkoliv byly předloženy podle všech pravidel. A takový zákon by nepochybně vedl k takzvané televizní krizi. Zase by tam přišli obránci demokracie se spacákama a dělali by z toho velkou show. Ale může nastat situace, kdy veřejnost, která si myslí, že nemá sílu, tak jak si natolik projeví svoji nelibost, že si to už málo kdo dovolí, jo. Ale uvidíme. No. Ale já si myslím, že tady je jasně napsáno, jak se má chovat veřejnoprávní televize, jen to nikdo nedodržuje. No napsáno to je, ale jde o to, aby k tomu bylo možno je donutit. Jo. No.
A k tomu ale nemusí být snad speciální zákon, nebo musí? No já si to nemyslím. Ten zákon musí obsahovat sankce, jo? To jo. A jestliže neobsahuje sankce, no tak je pro legraci. To je pravda, každý předpis je to jenom deklarace. Ano. Jo, ano. Takže... To ano. No, já bych ještě třeba zkusila nechat si pás a vrátit v občanku. Když ten stát nefunguje, tak ať si nechají ty občanky. Já vím, o to nestojím. Ale oni nás budou potřebovat při těch volbách. A s pasem nevím, jestli můžu volit. Něco, jestli byste mohla, že byste vrátila pas nebo občanku? To nevím, jak to souvisí s občanským průkazem, ale dobře, rozumíš tomu? Ne, já navíc neslyšel. No dobře. Můžete volit... Můžete volit i s pasem, jestli se nepletu. Jenom řeknu, ono je krásný, já televizi taky nesleduju, nebo sleduju, tak minimálně. Ale přesto, pokud vlastníte počítač, ten zákon je postavený tak, že musíte platit ten televizní poplatek, I když se na televizi nedíváte, odhlásíte ji, ale když zjistí, že máte počítač, tak musíte platit. Takže to je prostě, jestli se díváte nebo nedíváte, je vaše věc, máte počítač, do něj se díváte. Nevím, jako já. Jako je tady právník někde, který... Hele, právníku. Existují pochybnosti o vašem tvrzení. No toho nevnímá, že? Já myslím, že když někdo vrátí televizní přístroj, tak... Já mám takový dojem, že totiž oni vykládají něco o tom, že budou chtít, nebo že navrhujou, aby se platilo i z mobilních telefonů, protože se to, ale jestli to platí, nebo neplatí, a platí to i pro počítače, já fakt nevím. Máte televize v restauracích a všude to jako prostě... No ale za to platí ta restaurace zase, to je něco jiného, za to neplatím já jako host, že jo? Nebo platím to v tom nápoji třeba, že jo? Dobře, tak má ještě někdo nějaký dotaz tam? Dobře. Tak pár tady z nás dneska absolvovalo seminář, možná se to viděli online ve sněmovně. Bylo to o umělé inteligenci, o tom, jak jsou kybernetické útoky a co všecko vlastně lidi ohrožuje, na co všecko si musíme dávat pozor. A jestli už je to teda jako poslední tady dotaz pléna nebo nějaký příspěvek, tak tam všude bylo řečeno, že za to, že lidi podlehnou nějakým útokům nebo vlivům umělé inteligence nějakého kybernetického prostoru, který je úplně mimo nás, tak největší vinu na tom nesou ty lidi samotní. Ta neznalost, ta nedůslednost, to, že lidi jsou sami sobě neštěstí, že se nezamýšlí, že jsou ovce, proto se jim může stát strašně věcí, které jsou docela šokózní v souladu s umělou inteligencí nebo kyberprostorem. Tak jenom my se tady o tom bavíme, ale každý přece je sám strůjce štěstí svého a může si určit, jak ty informace přijímá, jak je filtruje. Já chci v tom najít něco pozitivního, že ten člověk si přece musí určit, co bere za validní informace, no, jestli bude čučet na ČT24, anebo jestli si bude vyhledávat to, co je mu zatím dostupné. Může se stát, že mu to dostupné nebude, ale zatím je pořád ještě člověk snad natolik inteligentní, nebo někteří lidé jsou natolik inteligentní, že se můžou sami ochránit před tím, co jim je do těch hlav. Já si pamatuju, že asi v roce 1995 byl projednáván zákon o regulaci reklamy, který měl vést hlavně k tomu, aby reklama nebyla regulována. A
Tam vystoupil poslanec za ODS Krása, nyní tedy v jiné funkci vystupuje, a řekl, já jako dospělý člověk si přece sám můžu rozhodnout, jestli se reklamou nechám ovlivnit nebo ne. Jo. A přihlásil se tam jeho kolega z partaje vzděláním psycholog, který řekl, že to je projev naprosté naivity a s tím souhlasím. Jo. Všichni jsme samozřejmě ovlivňováni, nikdo z toho není vyjmut a pokud nemáte informace, tak vám inteligence vůbec nepomůže. Ostatně, jak dokážete odlišit v těch různých debatách, jestli to píšou ty boti, anebo jestli to píše skutečný člověk? Protože když to prostě to člověk nedokáže identifikovat a ty prostředky jsou dneska sofistikovanější a sofistikovanější, abych mluvil krásně česky, že jo? A prostě oblbujou tak, že ten člověk, a souhlasím s tím samozřejmě, ta reklama ty lidi zpracovává. Já když sleduju některé reklamy, které běžejí kdekoliv, tak docházím k závěru, že zaplať pánbůh, že mě se netýkají, protože já nejsem cílová skupina většinou. Já prostě, protože už mám 3/4 století za sebou, tak vím, že prostě něco na vložky a nějaká kyselina hyaluronová, nebo jak se to jmenuje, jo, na mě prostě, no, já prostě to na psych plácat nebudu. Možná, že tady je teďka cílová skupina na nekorektní fejeton, takže jestli máš připraven... Měl bych, jo. No, Markéto, prosím tě, máš to v tašce nebo nemám? A musíš mi dát i brýle, protože já musím vyměnit brýle. Díky. Uvidíme, a to mám složitější. Jak je nekorektní a já, když jsem mluvil o tom, že dělám ty monitory a tu politiku a tyhle věci, tak já mimo to jsem začal dělat i něco do kultury a ostatně tam mě k tomuhle tomu všemu přivedla. Takže občas si napíšu ty nějaké jedovatosti, možná, že je někdo zná. A já jsem teďko na téma umění našel něco v mainstreamu, což mě jaksi velice potěšilo, že i tam píšou o kultuře. Prostě já jsem ten nekorektní fejeton nazval Brána radosti. Je poučné si občas přečíst nějaký ten mainstream. Dozvíte se tam o věcech epochálního významu, no posuďte sami. Nedávno se v centru Vídně, v historickém centru této rakouské metropole, kousek od dvou katolických svatostánků, kostela svatého Petra a katedrály svatého Štěpána, objevila 5 metrů vysoká růžová instalace, která znázorňuje ženské přirození se zuby v navnitřních stranách. Prý je to umění ve veřejném prostoru. V jehož rámci dostávají autoři možnost, aby dočasně zkrášlili jednu z nejvýstavnějších ulic rakouské metropole. A letos spadla volba na výtvor 38-leté estonské umělkyně, Krislem Saulové. Název díla je Chará, což je odvozenina ze starořeckého slova, které znamená radost, a prý představuje portál ve tvaru vagíny, skrz níž přichází na svět nový život, nové vědomí. To tvrdí autorka. Přiznám se, že v první chvíli, když jsem tu fotku toho umění uviděl, mě napadlo David Černý. Ale pak jsem četl dál. Kajícně se doznávám, spletl jsem se. Jak vidno, i v dalších zemích mají geniální umělce jdoucí s dobou. Vagina dentata. Tedy jestli takhle vypadá dámské přirození, tak co jsem to až doposud? No nic, no. Jen si nějak neumím představit, že by tohle představovalo radost a dokázal by přesto vzniknout život. Leda by ty zuby byly mlíčňáky. Ale ať se na to dívám, jak se dívám, já tu pipinu prostě v tom nevidím. Ovšem je pravda, že jsem dosud neviděl žádnou estonskou. A navíc vám řeknu, že je klika, že jsem se s touhle pokrokovou umělkyní nikdy nepotkal a doufám, že podobnou kliku měli všichni muži na této planetě, protože jestli tohle veledílo sochala podle sebe a detaily studovala v zrcadle, tak potěš pánbu. Tuhle radost bych s ní sdílet opravdu, ale opravdu nechtěl. A představte si, kdyby jí měla motorovou. Ale to u takových a podobných není moc pravděpodobné a už vůbec nepřijatelné, protože by za ní zůstávala výrazná uhlíková stopa.
alternativně by také mohla být autorka nějaký přeoperovaný chlap, který se inspiroval pohledem do zrcadla. To víte, chorý mozek vidí lecos. Nakonec to by nám mohl tady přítomný doktor Ivan David dlouze vyprávět, že? Stejně ale nějak je na cíli mého chápání, proč se dnes každému chorému mozku říká umělec. Měl jsem kdysi moc pěkný lafana, který dokázal udělat do trávy daleko zajímavější dílo, jenom měl jsem se umělce. Nějak mi to něco připomíná, na nic nejsou peníze, ale na kulturně politicky uvědomělé a angažované umění se peníze vždycky najdou. Ano, ano, i na palubě potápějícího se Titaniku hrála kapela. Prý bohu blíž. Je velmi depresivní, když zjistíme, že jsme zase momentálně opoštění za západem, i když Vídeň je východněji než Praha. Musíme se smutkem v duši konstatovat, že nás Rakušáci opět trumfli. Dosud jsem žil v přesvědčení, že sochy a pomníky se staví jen tomu a těm, kteří jsou na věčnosti, a oni si tam nechali postavit sochu vchodu do budoucnosti. Ale na všem špatném je něco dobrého. Od nás se do světa rozšířilo slovo robot a tunel, a tak nás jistě potěší, když se dozvíme, že jsme zase dali světu něco nového a svět nám musí závidět to, jak se slabomyslnost jednoho pražského demokratického umělce a pražských zastupitelů šíří dál do té svobodné Evropy. Mimochodem, tak mě tak napadlo, že kdyby ti dva, tedy ta Estonka a onen výše zmíněný pražský demokratický umělec to dali dohromady, tak by mohlo vzniknout gigantické dílo galaktického významu. V němž ta její brána radosti ukousne onen falus z Brna. A na závěr musím říci, navzdory všemu tomu optimismu, který ve mně tohle umění zanechává, že mám v této souvislosti přece jen obrovský problém. To, když zahlédnu pultík parlamentu a vidím tam samá díla estonské umělkyně. Takže děkujeme. A bohužel nemůžeme v tuto chvíli asi říct, kdo tady bude příště, ale doufám, že zase projevíte zájem a přijdete a že si budeme moci pohovořit. Děkujeme. Já vám děkuji.